Zdraví vás Mulder u dalšího pokračování Elixu 2. V předešlém díle jsme se přidali k albům a začali jsme pro ně plnit nějaký ty questíčky, co se týče našeho ranku. A momentálně nás tady Azog posílá vyřídit nějaký mutantí útok, který mu došlo někde blízko. A je to jako jedna z našich povinností jako skauta. Musíme to prostě prošetřit. Tudíž jsem se vlastně ještě mohl malinko zeptat ohledně těch mutantích útoků. Můžu nebo dostanu nějaký vybavení pro tuhle tu práci? Samozřejmě. Report to Oskill at the Computer and Research Center and ask him to grant you access to goods in class 1. Samozřejmě mám požádat nějakého týpka ve výzkumném zařízení a on mi odemče v podstatě tier 1 vybavení. Where exactly did they take place? Let me see. The coordinates have already been sent to your adjutor. Takže koordináty nám byly poskytnuty do našeho zařízení, do našeho lokátoru. Takže už víme, kde jsou. No, jestliže tam prostě bude mnoho útoků, bude to nebezpečné. Nebo jakoby nebude to nebezpečné. Samozřejmě, že jo. But you're a scout. Use your jetpack and avoid drawing unnecessary attention. If you can't complete this type of mission, you are not effective enough. Samozřejmě, pokud nebudeme schopni dokončit tuhle tu misi, tak nejsme dost efektivní. No ale používat svůj jetpack, protože jsme skauti, že jo, tak bychom ho měli umět ovládat. A kam my máme jít? Jo, kousíček pod. Si sem hodíme nějakou značičku, i když si myslím, že to nebylo vyloženě třeba. Ajajajaj, tohle není dobrý. Tohle není dobrý. No, nebylo tohle vyloženě v plánu, ale stalo se. Vida, hnedka budou menší fajtíky. Moc rád. V tom případě bych vylítl asi pomocí jetpacku. Dobře. Hnedka dostanu facku, jen co přistanu, jo. Vida, ono jich je tady víc. Dáme dloubák zezadu. Ten pomohl, ale... No jo, no, nám prostě musel spadnout dolů, že jo. A nemám to srdce nechat ten loot tam dole. Teď mě zradili šutry tady vzadu, no, při úskoku. Nevadí. Máme, myslím, docela dost masa. Alespoň doufám. Jo, 44 kusů. A s každým dalším zabitým mutantem nějaký masíčko přibyde. What's that thing doing here? Thank you.
Stejně mě hitla potvora. Ne každý mutant samozřejmě dává maso, ale... ale to vůbec nevadí. Tak, a my nejspíš musíme jít do baráku. Místo teda kapuce bych si nasadil perspektivky. Easy česta. Uvidíme, jak moc easy bude. Docela jo. Scrap a malý healing potion, aspoň něco. Energy cell blueprint. Pěkný, pěkný. Toaletní papír, ale evidentně zdá se, něco máme tady dole pod sebou. Tudíž... musíme najít cestu dolů. A ještě to tady malinko polútím. No to vypadá, že vchod bude zprava. Jo, je to tak. Takže broom. Scrap. A jsme doma. Well, that explains it. This stuff must have attracted all the mutants. I should report back to Azok. Samozřejmě reportnem Azokovi, ale ty žíly tady nenechám. Ať z toho máme Elixir a Helix. Nicméně nedivím se, že to ty mutanty tak láká. Tak uvidíme, jestli dolítnem. Ale jo, dohlídli jsme. Bylo to opravdu vofous, ale šlo to. Teď už jenom teda najít Azoka. Já si to teda označím. Jo, objevili jsme depozit nebo naleziště Elixu, bla bla bla. Čeká, kde on je? Tady. Já jsem to vždycky vybíhal a já to můžu víceméně vylítnout. Je to rychlejší, vochlup. About the mutant attacks. Myslím, že jsem přišel na to, proč se zde nachází tolik těch útoků od mutantů. Explain. I've discovered a large Elix deposit. It wasn't easy to see from above. I see. That explains why our drones couldn't find it. To vysvětluje, proč je drony nenašly. I'll send an assault team to secure the deposit. Commander, come here. Well. Bulimu se to moc nelíbí. Tak já si myslím, že... stay here. I get it. Tě zatím nechám tady. I'm only letting you go, because now I know where your base is. So don't get your hopes up about getting away. I'll find you. Lexiter Azok, what do you want? Scout Jax has spotted an Elix deposit. It has to be tapped. Scout Jax, sir? You mean Commander Jax? His current rank is all that I acknowledge. I suggest you follow my example. Take your team. Clear the area of mutants. Scout Jax is to report back to me when you're done. Immediately, sir. You heard what Alexander Azok said. Ano. Lead us to the Elix deposit you discovered. I will. Let's go.
Go ahead. We'll be right behind you. Tak, Bully, ty půjdeš se mnou. Follow me. I'll do it. Přece bysme ho nenechali v základně Albu. Samotnýho. Čkat, Azog. Proč máme jít za ním? Jo, takhle, Security Alexi Deposit. Dobře, dobře. Máme zajistit to naleziště. Tak teda jo, jdem zajišťovat. Jsem frajeři portli, co? Haridium, scrap, vínko, symbol Ravaku. How many times a year do you actually host a reception committee for the Duke? We can do it again if you want an ass beating. No, it's okay. Then shut your mouth. Tak, vylítnu. Ale, najednou je tady hromada dalších potvor, jo. To jsou mi věci. Tak, jeden malý headshot. Danger! Tak, a ještě tady máme tohle velkýho mutanta. Tak pojď. Moloch. A ještě, že dostáváme XP, a i když to zařídí oni. Looks good. We should hold up here for a while. We need to establish a perimeter. Keep the goddamn mutants out. What do you want me to do? Nothing. We'll handle this. Go back to Azog and report that we secured the Elex deposit. Dobře. All right, listen up. Chlapci teda zajistí. Chlapci teda zajistí perimetr od dalších mutantů. Tady máme ještě dalšího molocha. Be right there. Ho tady nenecháme jenom tak, ty expy se hoděj. A my v podstatě nemáme dělat nic. Jediný, co je naše teďka povinnost, tak podat hlášení Azogovi. Že je to tady zajištěný. Tak jo. Já ještě teda pozbírám nějaký ty dobrutky, co nám tady nechali mutantí kamarádi. To je myslím všecko, takže Z5 do pevnosti. A zase budu doufat, že doletím. A sakra, tohle bude bolet. Jo, toho jsem se přesně bál. Jelikož nemám retro rokety, tak mě nemělo co zachránit. To si děláš srandu. Že já jsem to ve vzduchu ještě neuložil rychle. Scout Jax has spotted an Elix deposit. It has to be tapped. Scout Jax, sir? You mean Commander Jax? His current rank is all that I acknowledge. I suggest you follow my example. Take your team. Clear the area of mutants. Scout Jax is to report back to me when you're done. Immediately, sir. You heard. Slyšel jsem, můžeme jít. Takže tentokrát dialogy přeskáčeme, pokud to půjde. No a samozřejmě... ukládat, no. Myslím, že ty retro rokety bych si měl asi určitě vylepšit, pač to kolikrát může takhle... v případě takovýhle...
jak to jen říct, nečekané události, zachránit život. A samozřejmě i ušetřit čas, že jo. Pač to tady zas musím všechno lootit. Tak jako nemusím, ale chci. Čekat, tady ještě byl někde ore. Tudíž budeme muset zabít všechny ty mutanty znovu. To nebude problém. To je ocas. Tohle mě mohlo stát život. Opět. All right, listen up. Jax will return to the depot and report to Alexander Azog. Tak, pojď molochu. Ty expy tady nechci nechat. Teď mi žádný expy nepřibyli, no, protože jsem ho nedorazil. No nevadí, no, teď se to úplně nepovedlo tak, jak jsem chtěl, ale ono se to podá. Doufám, že aspoň za tohle něco dostanu. Jo. 380. Všechno je polútěný. Doufejme, že ano. Tak to uložím a teprve teď poletím. No, tak jo, malinko jsem naboural, ale neumřel jsem. To je to důležitý. Tak, k Azogovi opět vylítneme. Jseš zpátky, byla mise úspěšná, samozřejmě. Je zabezpečený. I'm ready to be appointed trooper then? Not quite. There's still one more thing to do. It shouldn't take you long. We have a scout in Tavar requesting reinforcements. Your knowledge of Tavar makes you suitable for the mission. Any questions? Tak aby jsme se mohli stát trooperem, tak ještě musíme udělat nějakou maličkost. V Tavaru je nějaký jejich špech. No a vzhledem k tomu, že máme zkušenosti z Tavaru, že to tam známe, tak máme pomoct. Nějaké otázky, ano. Kdo přesně, nebo kdo, s kým přesně se tam mám setkat? Who exactly am I supposed to meet in Tavar? Vargas. He's an experienced scout. One you'd be well advised to listen to. Takže Vakis, což už je zkušený scout. Řekl, proč potřebuje nějaký posily. That's restricted information. Most of Vakis's mission details are. Assuming Vakis trusts you, he will brief you on a need-to-know basis once you arrive. Takže tyhle informace jsou přísně tajné, stejně jako obsah jeho mise nebo nějakých částí jeho misí. Každopádně, pokud nám asi bude věřit, tak třeba se nám svěří, kdo ví. Kde se s ním mám setkat? Where exactly am I supposed to meet him? I'll send his current position to your adjutor. No more questions. Good. Dismissed.
Pozice nám byla zaslána do našeho PDAčka. V tom případě já bych to viděl tak, že se portnu k Fordce, to bude asi úplně nejlepší. A ještě lepší by bylo schrupnout si do rána, že jo? Aby jsme tady neběhali v noci. A tady někde bývaly postele, jo. Sleep until morning. Nádhera. Damn it. None of the major factions have a good plan to counter the aliens. It's up to us to come up with something. Tady je tolik věcí na štípnutí. Oh, fuck this. I gotta tell someone what I'm thinking. I'm not allowed to talk about it out in the open anymore. Not since those assholes took over the fort anyway. So I'll just spill it all in the... Sakra, to jsem trochu přehnal. Krás takhle přímo před ním nebylo moudrý. A heleme se, čestka, která je otevřená, nicméně není vykradená. Jak je to možný? Spíš je divný, proč tady se mnou není... You can stop sneaking around. I saw you. Are you sneaking around? Are you sneaking around? Ne. Ale není tady se mnou ten? Bully, já jsem ho nechal to. Čka, bully doji dealings, Baxter of Iron, bla bla bla. Jo, já jsem ho nechal. Nenechal, on se asi vydal sám. Já jsem zapomněl mu říct, ať se ke mně přidá, to je jedno. Kobuli ho stejně nepotřebujeme, protože jemu se nebude líbit to, co pravděpodobně budeme dělat. Pač je to neřád. A jdeme teda za tím informátorem. Ten je tady pěkně schovaný pod fortkou. Zdravíčko, šéfíku. You're here at last. I've been waiting. Azak sent a message to expect reinforcements. That must be you. To je zajímavý, že když mu Azok poslal zprávu, jak to, že ta zpráva mu došla dřív, než jsem přišel já. Tak je pravda, že jsem spal přes noc, jo, ale i tak. O čem to mluvíš? Správně, poslal mě, protože vím o tomhle místě z dřívější doby. Excellent. Then you can assist my mission. What are you talking about? Commander Azok said I should wait for someone named Jax. Isn't that you? Yeah, that's me. He said it would be your last scouting assignment. Are you here to assist my mission or not? Takže výborně, v tom případě mi říkal, že mu pomůžeme s jeho misí, pak se nás zeptal, jestli se jmenujeme Jax, my že ano, a pravděpodobně, že tohle bude naše poslední scout mise, což on taky už asi nejspíš přečetl od té zprávy, nebo v té zprávě od Azoka, a taky se nás ptá, jestli mu pomůžeme, nebo ne, no tak samozřejmě musíme, že jo. Takže o co jde? What's this assignment about? Azok sent you. I assume you can be trusted. My mission is to find out about the Berserkers' power. Their mana, to be exact. It has some similarities to Elix, but is very different. The Berserkers are expanding rapidly. It's vital we know the source of their power. Takže jde o manu. Jakoby zdroj síly Berserkru.
A co přesně chceš vědět o Maně? Všechno. Elms are experimenting with emotion now. Berserker mana might be the key to our success. My aim is to infiltrate their ranks, disguised as a berserker. If undetected, I'm to be employed as a cultivator or an assistant processing mana. Takže chce vědět všechno, protože jelikož albové experimentují s emocemi, tak mana by mohla být klíčem ke všemu. Ke jejich výzkumu a tak. V podstatě by byl rád zaměstnaný jako kultivátor nebo nějaký asistent zpracovávající manu. To by bylo jeho ideální pozice, aby byl prostě jakoby nepozorovatelný, nebo aby ho nepodezřívali. Tak to by se měl zeptat Thornhildy, no. Jestli chceš pracovat jako kultivátor, měl by se zeptat Thornhildy. She told me to clear the forest of weeds if I like plants so much. I guess it was an insult. I thanked her and have avoided her since. Well, finding a job out here is not an option. I have to get into that fort. And that's why you're here. I need someone who knows the area. Make sure I get into the fort and to help me find a job there. The people here are highly emotional. It's difficult for me to interact with them. I'll see what I can do. Good. I have an idea how you can get me in too. And that would be? I'll position myself out of range of the gate guards while you go to them. Then you tell them someone's coming to prove he's worthy to be let into the fort. On your signal, I'll then shoot one of the guards from several hundred meters away. It'll prove my efficiency. No, tak tady toho bylo trošku víc. Tak nějak stručně, on za Thornhildou už byl, ona mu nevěří a poslali ho dělat prostě nějakou práci tady, která v podstatě není předmětem jeho mise, tudíž se potřebuje dostat do fortky. A tady nastupujeme my, protože to tady známe, musíme ho tam prostě propašovat. No a teď jeho plán. My přijdeme ke strážím a jelikož on je výborný střelec a řekněme, že je hodně efektivní už, nebo s tou efektivitou umí dobře pracovat, tak my odvedeme pozornost a on z několika set metrů zastřelí stráže. Čímž jakoby dokáže jeho efektivitu, nebo tak nějak. Což mě přijde jako totální kravina, že jo? Přesně, hnedka mu to řekneme. I'm an excellent shot. They'll see. I am the most efficient scout in the depot. We just need to get the berserkers to see that too. I don't get such a high elex ration for nothing. That explains a lot. Sounds like you don't think my plan will work. You could say that. Well, you're here as an advisor. So how do you think we should proceed? Jo, takže jsme zjistili, že on baští docela vysoké dávky elixu, tudíž je opravdu hodně efektivní. A prej, proč ho nezastřelíme? Jsem velmi dobrý střelec, tyjo, nejlepší scout v depu. A taky tam povídal ještě v předchozích dialozích, že má problém navázat jakoby nějakou komunikaci prostě s místními, protože jsou na vysoké úrovni emocí a on je vlastně úplně chladnej. Nedivím se, když bere tolik elixu. Půjdeme k branám společně. Nemyslíš si, že to bude tak jednoduchý, že? Zkoušel to sám. Pro ně je to nelogický, ale... Ale jdem. Nějaký potvůrky tu jsou, jo? Budíš.
Já bych se opět portnul. On se nedostane přes stráže, že jo? Taky to zkoušel. Stejně jako jsme to zkoušeli my. Wait. I know you, but who's this guy? Just a friend. Yeah, that's not so convincing. We don't let just anyone in here, right, Stryker? Huh? What? What'd you say? I wasn't listening. Klasika. Exactly. Wait a sec. This guy looks kind of familiar. Yeah, I recognize him. We already sent him packing. Wait a sec. You. Yeah, you. Come here. Poslali ho něco, nevím, nakládat. I'm here cuz I need protection. Yeah, I see that, but what's after you that you need protection? What I need protection from the Albs. Yeah. The Albs are hunting me. I see. Let him in, Gardar. It can't be all that bad if the Albs are after him. Who's to say you're not just another chem addict coming around, huh? You do know the Outlaws haven't been around here in years, yeah? You're not getting any chems here. Yeah, I know. You're the berserkers. You're the primitive superstitious... Oh, bože, to ne. What did you just call us? Don't let him rile you, Gardar. He's obviously a nutcase. Just listen to how he talks. Don't be so hard on him. I wasn't looking to insult you, gentlemen. Okay, let it drop. You're a weirdo, but you're not the only one in this place. And you look like you're harmless, so... Okay, you can come in. But I'm warning you. Cause any trouble and you're out on your ass. Got it? I'd already assumed that I'd be executed if I made any mistakes. I agree to the terms. Okay. Come on in. Výborně, vpustili ho tedy dovnitř. No, bylo to každopádně zajímavý. Pokecali si vyloženě s ním, protože ho poznali. No a ptali se ho, co tady dělá, on že se trošku jako zakuckal. A pak se vymáčknul, že ho nahánějí Albové, že potřebuje ochránit před něma. A oni teda OK. No a co jako přesně bude dál? Kdyby potřeboval dovnitř, dal si nějakou tu prácičku a tak. A nazval tady berserkery primitivníma, no a on cože, jo, co jsi to řekl? A tenhle ten, na něj, podívej se jak mluví, tyjo, je bez tak nějakej zčouzenej, že jo, a tak. Že vypadá neškodně, tak ho teda nakonec pustili dovnitř, no. Think a thank you is in order at this point. I will need more time to get used to the communication that passes for normal around here. I guess so. We've completed phase one of the mission. Next, I need a job. We should track down the commander responsible for the work allocation. Takže první nebo fáze jedna jeho mise je splněná. Jsme ve Fortce. Teď je potřeba, aby dostal nějakou práci. Takže Fenris je ohledně tohle zodpovědný. Měl by si s ním promluvit o práci. Fenris is in charge here. You should ask him for a job. Negative. You will do that. Remember that until I'm satisfied, I won't report your task as completed. So, get me a job that entails significant contact with Mana ASAP. No, takže jsme v pasti, no. Drží nás za koule, protože dokud on nebude spokojený, tak nám nepošle zprávu Aizokovi, tudíž naše poslední scout mise nebude dokončená. Tudíž musíme mu tu práci zehnat my. To znamená, že i za Fenrise musíme zaběhnout my sami. Zdravíčko. A friend of mine is looking for work. More than enough of that around here. What skills does he have?
Takže nějaký kámoš potřebuje práci, jaký skill on má. Je dobrý s technologiemi, s little bit specific skills to be honest, but his skin. Tak nevím, jestli máme jakoby tu technologii nebo to, aby neřekl, aby jsme ho poslali ke klerikům. He's good with technology. We don't have much use for technology around here. What sort of job is he looking for? Chtěl by pracovat jako kultivátor nebo něco, co zahrnuje manu. Na tom nezáleží. He wanted to become a cultivator, but he was turned down. If Thorhild didn't think he was suitable, there's nothing I can do. Aha. Could he imagine doing something else? Takže pokud Thornhilda uzná, že není prostě pro tu práci vhodný, tak Fenris s tím nic neudělá. Something involving mana. That is not going to happen. Only our best healers are allowed to work with mana. He'll have to settle for a more basic job until he proves himself. I see where this is headed. I don't have use for him, I'm afraid. You could ask Tylus, Lass, or Chloe. Maybe he can clean, something like that. I don't think he'd be happy mopping up spilled beer. That is not my problem. Everyone starts at the bottom here. Just talk to those three. There's nothing else I can do for you. No, takže jenom nejlepší healeři Berserkrů můžou pracovat s manou. A aby se tam mohl vypracovat, tak se musí prokázat, že je dostatečně dobrý, tudíž musí začít s nějakou jednodušší prací prvně. A pak se uvidí. Počka, proč jsem tady? Jo, protože vlastně musím pokecat s tým, se všema možnýma. No a Fenris navrhoval nějaký uklízení a podobně. No a my jsme mu na to říkali, že jako asi nebude vyloženě spokojený s nějakým zametáním políček od prachu, ale Fenris povídal, že každý nějak začínal. A že pokud se prokáže, tak se uvidí. Tylus by byl vhodnej. Ano tak. Am I interrupting? You are disrupting an active investigation. And a crime scene should always remain in its original state. I see. Can I help? The perpetrator must be an adult. You are an adult. That means you are under suspicion. You're a real smart one, aren't you? I am simply making good use of logic. So, you're gonna tell me what happened? Did you not notice the blood on the ground? Krev na zemi, no jasně. Aren't you too young to be looking at that? Too late. Listen, kid, you're too young to be involved in this. Nonsense. I have to gather clues and deduce motive. I may have to question you again too, so please remain available. Can I ask your name, please? Call me Jax. Got it. Suspect number 3 is named. Podezřelý číslo 3, Jax. Ach jo. Bye. Hey, where are you going? To je jedno. Necháme ho bejt. A budeme se věnovat naší misi. On tady vyšetřuje, budíš? Takže les. And what? The weapon. Butter knife, or whatever you're calling it. Did you bloody it yet? Já, my jsme mu zapomněli o tom říct, OK. It's incredible. It's like a demon. Ha! Told you. Feels good to have forged that thing. To get it out in the world, I'm sure it'll serve you well. Well, I just had to see how you were getting along with it. But I gotta get back now. Be seeing you.
tak my samozřejmě jsme mu pochválili jeho zbraň, to, že jsme si pořídili lepší kráječ na maso, to už mu říkat nemusíme. Takže přítel hledá práci. Why doesn't your friend ask me himself? He wasn't getting anywhere, so he asked me to help him out. I see. Is he a blacksmith? Don't I know of, but maybe you need some other help, cleaning or something. Cleaning in a smithy? No, there's no point. Everything's dirty again in a second. No, I'm sorry. I don't have any work for someone who isn't a blacksmith. Maybe you could ask Chloe. She might be in need of a pair of hands. Good luck. Tak, měl bych se zeptat Chloe, ta by mohla potřebovat další pár rukou. Jinak co se týče kovárny, tak tam to nehrozí, protože určitě ne uklízení. Vzhledem k tomu, že je všechno hnedka špinavý, tak to nemá smysl a pokud on není kovář, tak prostě pro něj práci nemá, že jo. Což chápu. Měl bys využití pro dalšího zaměstnance? As long as he's not another deadbeat like my bartender here. Are we talking about you? No, a friend of mine. Does your friend have a name? Vakis. Unusual name. Has he ever worked in a bar? I very much doubt it. Well, it doesn't really matter. As long as he can talk to people and sell them beer, I don't care. What kind of guy is he? Polite? Good salesman? He has a little trouble being polite, but I'm sure he can learn. No thanks. This ain't welfare. If I hire someone, it won't be for an experiment. If you can't be a real help from day one, I got no use for you. I'm not running a training camp. Tell him to get a job somewhere else. I'm sorry. Dobře, takže nováčky ona nebere, protože prostě potřebuje, aby byl dobrý hnedka od začátku. V tom případě zaběhneme za posledním a to je Tylas. Já jsem si stejně myslel, že by to mohl být on, protože je chemik nebo léčitel a k Maně by mohl být nejblíž. I'm looking for work for a friend of mine. Is your friend well versed in the arts of alchemy and phytology? Not that I know of. Then stop bothering me. Surely there are other jobs. Well, I could do with some help around the house. I've avoided hiring anyone to help around the house so far. I hate having anyone change the way I arrange things. You see, there's a system. Everything here has its place. I don't want anyone who thinks for themselves. I need someone who does what I tell them. And more to the point, does things exactly how I tell them. Does your friend fit the bill? Jo, takže Tylas by potřeboval spíš někoho, kdo by se mu staral tady o barák. Řekněme o věci kolem baráku, že každá věc má prostě nějaký svoje místo a on prostě chce, aby to bylo tam, kde to je. A proto potřebuje někoho, komu prostě když něco řekne, tak udělá přesně to, co mu řekne. Což jakoby je pro něj úplně perfektní, protože albové dělají rozkazy, plní rozkazy přesně tak, jak se jim řekne. Kolik mu dát za uklízení?
You'd have to settle that with him yourself. Good. Then I won't pay him anything to begin with, and we'll see how he gets along. Bring him to me. He can start immediately. Takže nejspíš mu nebude nic dávat ze začátku. On tady stejně není proto, aby vydělával elixir, ale aby špicloval. Tak ho teda máme poslat a práci u Tyla se má jasnou. Výborně. I did it. You have a job with the healer, Tylus. Good. I'll make myself useful there. The Berserkers will soon realize that my chemical arts are far more sophisticated than their magic. I'll talk to Tylus about his methods and tell him what to do differently to boost efficiency. What will my duties be? Carrying out botanical studies or directing mana experiments? Cleaning. I... what? He hired you as a cleaner. Take it or leave it. That is a waste of my considerable skills. Oh, whatever. Do you have any advice before I go to him? Takže jakmile Tylus zjistí prej, že prostě jeho metody jsou lepší než... nebo Vakisovy metody jsou lepší než jeho, no tak se teoreticky k týmaně líp dostane. Vypracuje se, nicméně se zeptal hnedka, jakou, co přesně tam má dělat a my jsme mu řekli uklízení. A on, o, cože uklízení? Že je to absolutně plýtvání jeho talentem, no ale tak jsme mu řekli ber nebo nech být. Víc pro něj prostě teďka udělat nemůžem. No on teda, že OK. A nějaký rady předtím, než k němu půjde. Dělej přesně, co ti řekne a bude to v cajku. Do as he says and don't talk back. I'll bear that in mind. Understood. I will send word to Azok that you completed your task. To confirm, he's gonna make you a trooper when you've completed this assignment? I think so. In that case, you shouldn't waste any time. Report back to Azok. I can manage from here. Thanks for your help. Takže tímto pro nás končí, posílá teda zprávu Azokovi a my bychom se za ním měli stavit taky, protože to bude... Protože to je naše poslední část úkolu. A pravděpodobně by nás měli povýšit na troopera. Doufejme. Zdravíčko Azoku. Pomohl jsem Vakisovi, jsem připravený stát se trooperem teďka, nebo uděláš mě? Am I ready to be made a trooper now? I've already received word that Vakis was satisfied with your work. Even though he considers his new job unsatisfying. But you carried out all the tasks you were assigned. So, yes, you're ready to be promoted to trooper. If that's what you want. No, tak jako tu práci, co jsme mu zehnali, s tou spokojenej není, ale za to já nemůžu, nicméně říkal, že jsme udělali všechno, co po nás chtěl, tudíž OK. No a my se můžeme stát trooperem level 20. I'm ready. Make me a trooper. So be it. Prove yourself as a trooper and maybe I'll restore you to commander. The rank of trooper is not without its own privileges. You now have access to class 2 goods, including a new set of armor. Contact Oskil at the Computing and Research Center to see what you can purchase now. Besides that, I suppose you have questions about your new rank. Jaké jsou povinnosti jako trooper? What are my duties as a trooper? I will explain after I have briefed you on recent developments. The silo attack highlighted the unacceptably poor state of our intelligence network. I have therefore dispatched all available combat squads to the borders. They are to form an early warning system and close up any gaps in our defense. And what's my role in all this?
We still have no reports from the Caracas border. The scouts I sent there were all equipped with a tracker. The few signals we can pick up are barely recognizable. Half the unit is dead, the other half missing. Missing. I want to know what has happened. Bring me those scouts. Takže povinnosti jako trooper, to jsme si mohli teda nechat na příští díl, ale stalo se. Každopádně já si teďka zkusím najít toho týpka, který mi prodá vybavení. Pro dnešní díl to teda bude všecko. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Elixu 2 se budu těšit. Čau.